Že jste vedoucí akce, řekněte, co to je za akci. Ano, jsem vedoucí akce, je to oslava narození, 50. Obvinul se to u nás paní. A co je úkolem vedoucí akce? Vést celý tým. Poslouchaj. Poslouchej. Ujdejte. Jsou poslušný. Poslouchaj, plní své úkoly. To znamená, vy jste jakoby připravila harmonogram, kdo co dělá? Kdo je šéf kuchařka? Zvedněte ruku. Ano. Děkuji. Na úseku obsluhy to udělala Sabina Němcová. Aha, pardon. Michala, do ty grilovaný jako. To tam máme ještě dva vegetariány, tak se vaří Aleš ještě jiný jídlo pro vegetariány. Jo. Takže dobré odpoledne, vážená oslavenkyně, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás přivítala na Akademii hotelnictví a cestovního ruchu. Mé jméno je Margit Turníková, jsem zástupkyní ředitelky školy a celou tadyhle tu tabuli krásnou pro vás připravili studenti 4. ročníku naší hotelové školy. Celé té záležitosti je vedly naše dvě spolupracovnice, paní magistra Sokorová a paní kolegyně Vojáčková. Obsluhovat vás bude Tomáš Eichl a Sandra. Pardon, Sara Pazlič, šéf kuchařem byla Barbora Sidovská a spolu s ní pro vás jídla připravila Míša Stulmanová a Pavla Richtera. Chtěla bych vám všem popřát dobrou